Kde pak jsou holky? Tak pojď. Aguška, Katrin, Klementína, Fárli. Pojďte. Pojďte. Hodná. Tino, pojď taky. Farley. Tino. Zůstala. Ale já jsem si sedla teďka. A málo. Já jsem si sedla, tak to neplatí tamto. Tak. Farley, kde jsi? Farley. Už nemám. Není. Není. Farley, ke mně. Farley. Hodím. Hodím. Ty jsi šikovná oka. Šikovná očička. Tak běžte doprava takhle už a půjdeme k autu pomalu. Pojďte, holky. Běž na druhou stranu. Běž. Tak jdem. Kam zase vedeš? Pojď. Párli.